se z toho hotový. Ukaž, jak jsou to, jo. Sáčil, kázil, kde mi dívají. Bagi, kde máte trenéra? Už to na hotelu dneska. Má volno. Miluju tě, Aneto, miluju tě. Bagi, voza. Jdeme to. Na mašině můžete ho provést. Tak, konečně, přijď od důvodu. Poslední trénink, chci vidět slzy. Co je? Poslední trénink. Ty nejde, ty nejde, chuť a mít, jak vždycky. Teplo, svítí sluníčko. Ano, výborně, odjíždíme za chvíli a začne se dělat krásně, to je zákon schválnosti. Dneska je krásný den, už 3 minuty neprší. Konečně nádherně. A i ten první mu dejte, Bagi, pořádný. Jo. Postav se normálně a dej mu. Krásný. Nabijím, jo? Už nabijím. Hej, nabij. Tak on náhle odtěl brát, Roman jde. Pojďme. Pojď, Anna. Bližšie, Malina, bližšie. Paťu, bližšie.